Tak ahoj, já vás vítám u dalšího videa. Omlouvám se, že to tady bliká. Já to teda hned zasnu, protože tady mám nějaký nové zářivky a oni jsou na prd, takže já tady takhle trošku zasnu. A v dnešním videu se podíváme na suport, protože ten suport je problém v tom, že má vůli v tom stole nahoru a dolů na tom loži, je vůle prostě nahoru a dolů a je to pravděpodobně tím, že ty lišty, který, nebo jak bych to řekl, ty ocelové příložky, které jsou ze spoda pod tím, za tu radu teda děkuji Tomášovi, protože jsem našel jenom tuhle tu zadní, kterou jsem očrouboval, kterou si teď ukážem a tu přední já jsem nevěděl, jak je to tam dělaný, takže budu muset asi rozebrat ten stůl od sebe, abych se tam dostal. Tady vám ukážu už teda, jak vypadá ta spodní, ta zadní teda, ne spodní, ale zadní. Je tam, byl tam prasklej šroub na, na tom, tady jak je ta páka, kterou se zajišťuje ten stůl, tak v ní to bylo prasklý ten červ, který byl skrz já nevím, jestli tam bude vidět. Tady skrz ten stůl byl dole červ, tamhle v tomto místě. A ten červ držel jenom na takhle na těch dvou závitech, nebo na čtyřech závitech. A to, co bylo natočené vlastně v tomto stolku nahoře, tak to bylo prasklý. Jo, i ta, i ta, v té páce to prostě drželo jenom na kousku. Takže tenhle ten červ nebo tenhle ten štef, který tam byl, ten jsem si udělal teda novej, což to je, byla minimální závada. Na to, jsem to, na to bych ani nepřišel, kdybych to nerozebíral, protože to normálně fungovalo, ten stůl se dal tím normálně zajistit, ak zajistit akorát to tam teda drželo na kousku. No a tady je teď problém teda v tom, že tohleto, tohle lože, to spodní, nebo ten, ta příložka pro to, lože, tak už je vyběhnutá. Jo? není úplně na některých místech. Tady vidíte, že byla zaškrabaná. To je v pořádku. Ale na té straně, co je vlastně vepředu, tak tam už je to ubroušený a je tam vlastně vidět krásně ten přechod mezi tím, kde už to prostě běhalo, tak už není. Je tam normálně hrana, na který zůstává. Jo, Zadrhnu tam nechtem úplně bez problémů. Takže tohle to budu muset nějak vyřešit. A nebo uvidím, jestli to ještě dotáhnu. Protože ono, když se to přitáhne, když se to zezadu přitáhne, ty šroubky, tak to jakoby funguje, ale ne moc dobře. Takže uvidíme, jakým způsobem to budu řešit. No ale teď je problém teda tady v tom předku, protože já budu muset tohle to celé rozebrat asi nejspíš a sundat celý ten, celý ten stůl, celý ten, já nevím, jak bych to nazval, tu nožovou hlavu budu muset sundat s tím pryč nějak, nevím jak, ale nějak to zkusím, no. Takže tohle to by bylo teda k začátku. No a já už to teďko tady dám takhle na časosběr přes tuhle malou kameru, abyste něco viděli a jdu to postupně rozebírat, abych zjistil teda, co je tam za problém. No. Bohužel je to prostě starý soustruh a postupně se musí všechno řešit. No. Jako se řešila tady převodová skříň, jako se řešil únik voleje tady přes ty páky, tak teďko prostě se musí vyřešit tohleto, no. Hlavně možný tam, je tam možná pod tím nějaký bordel, protože když s tím jezdím furt tam a zpátky, tak furt z toho le, leze nějaká černota. A poslední, co jsem tam na tom viděl, tak tam točili nějaký kotouči, takže tam možná bude pod tím bordel. No a chci tam udělat takhle, jako jsou tady ty stírátka, tak vzadu ty stírátka nejsou, nebo spíše respektive na jedné straně je vzadu a tady není, tak tady chci udělat ještě taky stírátko, aby by to prostě to lože furt čistilo, aby to jelo vlastně, aby to bylo furt takhle jako mastný a aby to zůstávalo takhle prostě furt mastný. No, takže jo, takže se jdeme to pustit, jdeme se do toho pustit. No tak jak můžete vidět, tak je to zase rozebraný, celý. Já zasnu, budete tady mi prcvětlo, ale to vydržíte. Takže je to teda sundaný, celý, je to pryč. Tady vidíte tu skříň. Ta ještě zatím tady nechám ji takhle vyset na těch tyčích. Tahle ta tyč, to je trošku... Ale tam se nic nestane, protože tamhle je spoj. A tom se tomu nemůže nic stát, když se s tím nebude nějak hrvat za to. To já si myslím, že ta tyč to unese prostě. No a ty kola tady vypadají teda, že jsou celkem v pořádku, ani nejsou uštípaný, ale asi to celý potom budu muset sundat, protože to chci vyčistit taky, že jo, tady je prostě nablemcaný všechno. No a takhle vypadá teda to lože ze spoda. No. Nějaký věci ohledně toho vám neřeknu, protože tomu nevy, nerozumím, ale tady je vidět teda nějaký, nějaký problém tady. Tady je to hodně jako do to. No ale jinak jako, hm. jako není, není úplně špatný. Hm. Jako Tady na tom V, který tam běží, tak je vidět, že tam je že tam je jako olejový film a že tam je vidět ještě zaškrábání na tom, jo? Tady v tom místě ještě vidět takový ty zbytky toho. Samozřejmě pod tím místem, kde je ten, kde je ten koník, jako, nebo jak bych to řekl, tak tam už ne. Tady na konci, tady na konci ještě jako hm, taky moc ne už, no. A tady na té vodící vzadní, tak ta je úplně obroušená, na ní jsou i drážky. No a tohle to já celý prostě potřebuji vyčistit, protože tam je pod tím prostě bordel a tady je to vidět i, že to prostě dře už, jo, že to prostě nabírá i pod tu lištu ten, ten bordel, no. Takže to by byla takováhle rozborka, rozborka zborka, no, jinak namazaný to teda bylo, aspoň ty kola, No, ještě asi budu muset vyndat tohleto celý ven. Nebo jestli to tam necháme, já nevím. Protože to uvidím. Ale většinou, že když, když něco děláte a, a neuděláte to celý, tak se nám to potom vymstí. No, tak já nevím. No, každopádně tohleto se celý musí teda umejt. Kompletně a pak se na tom bude moct nějakým způsobem pokračovat. No. Zajímavé je, že jak se udělalo teplo, tak mi tady koušou komáři jak dobytkové. No nic, tak, takže to je tohleto vyndaný. No, pak jsme vyndali tamhle druhou vodící lištu a ten pomocný suportík, nebo jak se tomu říká, já nevím. No a tamhle tu nožovou hlavu a přední je ten kryt tady pro, ten, pro tu závitovou tyč. No, že já tohleto celý teďko budu muset nějak nejdřív umejt. No a pak budu pokračovat, no. Mítí vám nebudu ukazovat, to je snad je každému jasný, že se to prostě umeje, no. To, to jako na tom asi nic není. No, tady jsou ještě vidět krásně, jak mají udělané ty mazací kanály, aby to šlo na ty kola. To by mě zajímalo, kudy to tam protíká, to se pak všechno podívám, kudy to tam jde a nahoru si udělám nějaký nějaký bod, tady na tu hřídel, no. no takhle to je teďko, no. Mám tady teďko zase bordel nářadí, ho všude možně. No, ale prostě se to musí udělat, no. Musí prostě se to udělat, protože tady prostě to lože jako furt tam něco bylo slyšet, že tam něco brousí. To znamená, že tady jak byly napadaný ty železní špony, tak prostě tyhle, ty, tyhle ty stírací vozejčky, nebo jak tomu, jak tomu, nazvat ten, ten, ty filce na to stírání, tak ty už tak nefungují. Takže tam v jeden chybí, tam se bude muset dodat, protože to tam vlastně nabírá na to, že prostě ty železní špony, tady je to i vidět, jo, jak to nabírá prostě to a pak to tam brousí, takže tam chce dodělat taky nějaký, nějakou příložku a filc, jako je to na všem, aby to prostě táhlo aspoň ten největší bordel. No. Takže jo, no takže to je taková dnešní rozborka. To by bylo teda z dnešního videa asi všechno. No, já se tímto s váma loučím. No a u nějakého dalšího videa zase. Čau, čau.